Jmenuji se Martin Tesař a jsem velitelem jednotky hasičů Dolní Podluží. Jednotka jsme jako JPO 3 s jediným vlastně vozidlem teď, tento, co vám představíme asi, takže to je CAS 25 LIAS. Takže auto vlastně tohle jedno, co už jsem řekl, dřív jsme měli několik vozů, měli jsme kdysi dávno VS-ku, 805 Tatru, měli jsme CAS 25 Peugeot Trambus, co byl RT, pak jsme měli Zilla a mezi tím jsme měli, že vlastně ještě tam byl GAS 1, no a kdysi dávno v 50. letech jsme tady vlastnili Mercedes. No ale to je všechno, že minulost. Vlastníme tento vůz, který vlastně už vlastníme letos, to je 13 let, ten jsme zakoupili v roce 2000 od firmy TOS za určitý peníz, který se vyplatil obecnímu úřadu, protože už jak Zil, tak Trambus už jakoby byli v takovém stavu, že by byly velké opravy na to investiční. Tak se zakoupil tento vůz, kam vlastníme ho vlastně letos už 13 let. Před dvouma rokama, v roce 2011, tomu byla provedena oprava nástavby, kterou jsme si prováděli vlastně své pomocí. Blatníky, plechy, podběhy, to jsme tady dělali všechno v garáži, aby se ušetřilo peníze. Ta první etapa vlastně byla, nám na to bylo od obce slíbeno 150 tisíc. Nás to stálo 100 tisíc zhruba a zbytek peněz byl použit na nějakou tu výbavu tohoto vozu. No, druhá etapa vlastně byla minulý rok, 2012, to bylo vlastně montáž regálů, uložený prostor a takovýhle, kterou prováděla už firma Pečky, to už jsme si tady na to jakoby netroufli, ale už to chtělo prostě pořádnou firmu a ta nás vlastně stála taky zhruba 150 tisíc. Ještě vlastně pak, když se to všechno dodělalo, tak se provedl nástřih celého vozu, aby to mělo, že, kompletní barvu, pořádně všechno. A teď už nás bude čekat ještě jedna etapa, tam budou montáž čerpadla zádu, na vzduch, elektriky, rozvod, takovýhle, ale v současné době je to schopný, vypadá to i na pohled, takže bych říkal, tento vůz, no já musím ještě vydržet nějaký pátek, protože to na nový vůz není. Tam jsme jednotka JPO 3, s vajvočko, já nevím, 5 až 10 vjezdama do roka, když budu brát třeba jenom bohně, tak to je třeba jenom 5 vjezdů za rok, plus technický, někdy i dopravní nehody, takže těch vjezdů do roka je tak 15-20, no, z čeho všude. Je to někdy je to málo, někdy je to moc, říkám každý rok je jiný, ale průměrně na rok vychází tak 20 výjezdů se vším všudy. No.